Hezký dobrý den. Po prázdninách jsme opět pozvali primátora města Plzně, pana Romana Zarezického, abychom si popovídali o tom, co se v našem městě děje. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Začal jsem prázdninami, takže se musím zeptat i vás, jaké byly prázdniny? Já myslím, že jsem mohl být spokojený. Byl jsem jednou v zahraničí, pak jsem byl jednou zafandit naší Viktorce a v podstatě jsem vystřídal všechny své děti na těch cestách nejen po Čechách, ale také Evropu. Může vůbec primátor takhle velkého města, jako je Plzeň, opustit na delší dobu své město? Není to nebezpečné? Tak jak pro koho? Já myslím, že úřad byl rád, když jsem chvilku jim dal vydechnout, ale jinak samozřejmě mám statutárního zástupce, mám své náměstky a radní, kteří mě v případě nepřítomnosti podle zákona zastupují, a to tak tomu bylo i v tomto období. Jaké byly prázdniny pro Plzeň, protože jsou tradičně plné různých akcí, jako je festival na ulici, jako je Sportmánie. Takže myslíte, že se lidi bavili, i když zůstali ve městě? Tak určitě byly horké, byly suché. O, ano. Takže já jsem zaznamenal i na sobě, že mi to nedělá dobře, jako takhle v tom kvádru. To znáte, že když potom v tom trávíte celý den, tak to není nějak příjemné. A na druhou stranu byla tady spousta akcí. Plzeň potvrdila, že městem kultury, také městem sportu. Takže já myslím, že lidé, kteří si chtěli najít svoji aktivitu v rámci Plzně, tak ji našli. Hned po prázdninách jste se ale rozjel a práce začala naplno. My jsme se tento týden potkali vlastně hned na několika akcích a to bylo zahájení stavby velmi unikátní části nebo zázemí na atletickém stadionu na Skvrňanech a taky při otevírání sportovní haly u 20. základní školy. Pořád takhle hodně Plzeň investuje do své sportovní infrastruktury? Tak nejenom do sportovní infrastruktury, ale do všeho obecně. Já jsem dával v rámci rozpočtu více než 3 miliardy korun na investiční projekty. To, co říkáte u toho atletického stadionu, já jsem kdysi Terce Petržilkové, Denise Majerové a dalším šikovným atletkám slíbil, že když se Terka dvakrát finálově umístí, tak místo pomníků jí postavíme tribunu. Dělají architekt Němeček, ta tribuna je velmi zvláštní v tom, že tam je takový náběhový kopec, který by měl zlepšit kondice všech atletů. Atletický klub obecně patří k těm nejlepším v České republice. Shodou okolností před 3 lety, když tady byla na návštěvě Helena Fibingerová a paní Kratochýlová, tak já jsem tehdy vyslovil, že to splníme a včera jsem Heleně posílal SMSku, že už jsme zahájili stavbu. Já se musím zeptat, jestli jste se toho nebáli, když jste prvně viděli vlastně ten projekt, protože ten je hodně odvážný a co jsem mluvil s lidmi z atletického klubu, tak nikde v Evropě a dost možná ani po světě něco takového není. Technologicky je to v podstatě mostní konstrukce, na které ten tartán, dole je zázemí, rehabilitace a spoustu dalších aktivit, které ty atleti potřebují pro svůj budoucí rozvoj. Ruku v ruce to koresponduje s tím, že samozřejmě ten úspěch potřebuje k sobě nějakou infrastrukturu, to platí typologicky u všech těch sportů napříč a my se to snažíme podporovat. Jsou léta, kdy dáváme do sportu téměř 1 miliardu korun, jsou léta, kdy dáváme několik set milionů korun. Samozřejmě dáváme různé provozní příspěvky ve výši 10 milionů, podporujeme více než 150 klubů, dneska už je to možná 170 klubů aktivně každý rok. A já myslím, že to prostě k životu patří, děti se mají hýbat a my bychom jim k tomu měli vytvářet dobré podmínky. Teď jste vlastně přešel k té sportovní hale u 20. základní školy, to je v Plzní Brojova ulice. Tam to bude pro děti školáky, anebo i pro veřejnost, aby odpoledne si mohli zasportovat. V rámci těch odpolední samozřejmě to budou používat různé kroužky spolkové, zájmové. My to podporujeme, protože nejenom navíc je doba složitá, ne všichni rodiče si můžou dovolit sport dětí svých podporovat, takže vlastně jediná aktivita řady dětí je v té škole a proto já jsem rád, že i v těch školských zařízeních opravujeme a snažíme se rekonstruovat různé prostory. 20. je toho samozřejmě příkladem. Na 4. základní škole jsme dělali celý ten nový ovál, tartan. Už se to vlastně teďka finišuje, takže já myslím, že těch aktivit dokončujeme celou řadu. Ta sportovní infrastruktura je asi bohatá. Já jsem myslel, že mám obrovský přehled třeba o beach volejbalových hřištích. A o prázdninách jsem si chtěl jedno pronajmout, zamluvit, aby jsme si šli zasportovat. Nebylo jedno jediný volný a to jich máme opravdu hodně. Jak je to možné, že tady tolik lidí sportuje? Zvykli si na to, že ta nabídka je takhle široká? Já myslím, že si zvykli, já jsem za to rád. Prostě já sám mám období, kdy prostě mám opět za 7 kilo víc a prostě jinak než tím aktivním sportem nebo nějakým hýbáním se to prostě nespálíte. A všechny ty diety jsou prostě taková spíš fikce. Aspoň na mě to příliš nefunguje. Takže já jsem rád, že lidi se hýbou.
to, co říkáte u toho beach volejbalu, my jsme nedávno dokončili vlastně areálu na Prokopávce, beach volejbalové kurty, teď tam k tomu vytváříme zázemí, udělali jsme tam nafukovací halu. Těch aktivit je celá řada, já zanedlouho budu mluvit také o na svých sítích o bazénu, o rozvoji bazénového světa v rámci města Plzně. Zároveň chystáme nový projekt, pravděpodobně na Prokopávce, kde vzniknou padlové, myslím, že se to jmenuje padl, je to podobné skvoši sportoviště. Já bych chtěl příští roky dát do rozpočtu města, uvidíme, jestli proto najdeme podporu zastupitelů. Když už jsme u těch volnočasových aktivit, tak jsem zaznamenal, že město nakoupilo další pozemky pro plzeňskou zoologickou zahradu, která už teď je opravdu rozlehlá a my, co musíme nosit děti za krkem, to nevidíme úplně rádi, ale zvířata budou mít zase další možnost a pracovníci zázemí další možnost vlastně se tam pohybovat. Kde ještě tam byl prostor přikoupit? Tak jednak bych chtěl říct, Jonáši, že plzeňská zoologická je největší atraktivita našeho regionu. Běžně překračuje vlastně 500 tisícovou návštěvnost. My je v tom podporujeme, investujeme do nich více než 100 milionů korun každý rok, protože to je příspěvku organizace města, dokonce přímo pod primátorem, takže já zoologickou miluji stejně jako všechny děti, které tady vlastně chodí ji navštěvovat. My jsme loni vlastně koupili od UZSVM úřadu ve věcech tak jsme koupili za 25 milionů korun cca objekt, kde vlastně taková ta stará budova, architektonicky cená, jsou tam 300 let staré duby a je to jeden hektar pozemku, kde by měl podle pana ředitele Trávnička vzniknout paleart. Já na to vyčlením několik desítek milionů korun, řekl jsem maximálně 100 a ta zoologická by se tam měla vymístit, to znamená, měly by se tam rozšířit takový ty okruhy různých těch bizonů, muflonů, pastvin a tak dál. Nad to jsme teď úplně nově směnili s pozemkovým fondem, se státním pozemkovým fondem 7300 metrů čtverečních. Ještě v té části, když vlastně jakoby stojíte před zoologickou, koukáte se úplně doleva, už jste skoro v Račicích katastrálně. A tam byl pozemek takový nedotčený se spoustou nepořádku. Já když jsem k tomu dělal video na svých sociálních sítích, tak tam pan ředitel Trávníček říkal, tady byl největší nepořádek v rámci celé Plzně. A my ho do roka uklidíme. No a tenhle závazek já jsem samozřejmě od pana ředitele rád slyšel. A teď se rok budu koukat na to, jak budou uklízet a kultivovat. A samozřejmě tu zoologickou rozšířím, já se na to moc těším. U zvířat ještě zůstaneme, protože my jsme spolu vlastně během prázdnin taky mluvili o městském holubníku, což není věc, že bychom chtěli mít svoje vlastní holuby, nebo že bychom chtěli mít poštu, holuby na poštu, ale že budeme likvidovat vlastně ty holuby takhle humánním způsobem. Jak to funguje? Já bych to takhle úplně nenazval, Jonáši, ale já když jsem před 3 lety mluvil s komunitou, já totiž hrozně zakládám na tom, že když vyřknu nějaký slib, tak ho chci dokončit. A já jsem zhruba před 3 lety mluvil jednou paní, já řeknu, že se jmenuje Daniela, a ta mi tehdy psala, že by si představovala jako správný postup humánní redukci holubí populace, což znamená, že bychom netrávili žádnými jedy a zároveň bychom nemuseli střílet. A já jsem před několika týdny řekl, že v sadech 35. v městském objektu vznikne holubník, je to nákladově několik set tisíc korun, to si samozřejmě město Plzeň může dovolit. K tomu ta péče o ně je několik desítek tisíc korun ročně, navíc to dělají komunity, které se o to starají. A je to prostě pro redukci. Hejtři na mých sítích psali, že vlastně chováme holuby a že holubník už tu je. Nikoliv. Je to opravdu pro humánní redukci populace. Ty výhody všichni známe, je to osvědčená varianta v celé Evropě. Jednak chráníme naše památky a jednak dokážeme redukovat tu holubí populaci. A nad to, a to lidi málo ví, vlastně zocelíte tím příkrmem, zocelíte tu zdravotní stav celé té populace. No a když už jste zmínil sociální sítě, tak teď se tam docela bouřlivě diskutuje u vašeho příspěvku, kde jste vyfocen spolu s velitelem městské policie a ředitelem policie České republiky tady pro naše město. Byla to nějaká schůzka, bylo to něco důležitého, děje se něco, čeho se máme bát? To určitě ne. Bát by se měli ty, kteří nedodržují veřejný pořádek na území našeho města. Mně už došla trpělivost, takže jsem požádal ředitele, nebo vůbec budu říkat vedení policie České republiky a velitele městské policie a pana radního pro bezpečnost a součinnost. Sešli jsme se, řekli jsme si, že nastavíme od tohoto týdne ještě nová bezpečnostní opatření. Já myslím, že v těchto dnech už lidé můžou vidět, že je třeba zvýšený dohled nejenom té městské policie, na kterou jsou zvyklí. A vy dobře víte, že vlastně po nástupu nás do funkce jsme zrušili takzvané jednočlenné hlídky a zavedli jsme ty dvoučlenné, vyměnili jsme velitele policie. A konec konců dneska jsme otevřeli služební místnost na hlavním vlakovém nádraží, kterou jsme dlouhodobě slibovali. A to jsou věci, které prostě potvrzují to, že pro nás je bezpečnost na prvním místě. Já se omlouvám, já nemůžu mluvit o těch konkrétních bezpečnostních nastaveních, ale mohu říci, že mohu policii České republiky i městské policii poděkovat za to, že vyslyšeli moje přání.
Znamená to, že aby jsme nikoho nemenovali, jde o takové ty nepřizpůsobivé lidi, kteří obtěžují tím, že... Znamená to, že jsem dostal soupis některých přestupkových činností a jestli teď nebudu klamat, tak myslím, že u 7 lidí bylo zaznamenáno několik set přestupků během jednoho roku. Čili je to taková mravenčí práce. Já jsem opakovaně psal nejenom panu ministrovi vnitra, komunikoval jsem s ním také na osobní schůzce, ale také premiéru Fialovi, oni mi nevyslyšeli. Já nemám možnost legislativně vlastně po té, co se změnil občanský zákoník v roce 2017, vykázat ty osoby, které poruší zákon a pořádek z města Plzně, a doporučili mi prevenci. A já po roce říkám, že prevence nefunguje a musí nastoupit tvrdá restrikce. Má na to městská policie nebo policie České republiky nějaké nástroje? Není to takový ten nekonečný boj? Je to nekonečný boj a proto já si vážím práce každého policisty, protože opozice nás dost často kritizovala. My jsme nelenili a pozvali jsme opozici, aby nám tady řekli ten návod, když jejich vláda, z mého pohledu jejich vláda, nám komplikuje vůbec možnost těch zásahů. A opozice neřekla nic a já velmi pravidelně nechávám přizvat na naše jednání, nenavrhli žádné opatření na zlepšení, s ničím nám neporadili a vlastně řekli, že to, co děláme, je dostatečné, ale bohužel narážíme na legislativní omezení a tady já budu apelovat na každou další vládu, na senátory, na poslance, aby tohle prostě narovnali, protože není možné, abych já tady z kontrolovaných 10-12 osob měl jednoho Čecha, ten byl ještě z Domažlic a zbytek byli cizinci, kterých já se tak říkajíc nemůžu zbavit a oni tady narušují veřejný pořádek opakovaně každý den a dokonce několikrát každý den. Po té vaší schůzce tedy budou vidět výsledky a uvidíme to my Plzeňáci, že je v centru města bezpečněji, klidněji. Podívejte, já nechci slibovat nemožné. Já prostě jsem pro to udělal maximum možného, budu v tom konat dál. Děkuju za tu součinnost a prostě uvidíme, jaká opatření nastaví policie ve spolupráci s městskou policií. No a teď pojďme ještě k tomu, co se zářím začíná tradičně, a to je škola. Tak co bychom popřáli školákům, plzeňským školákům do nového školního roku? Tak určitě, aby se jim ve škole dařilo, aby měli dobré známky, aby měli dobrý kolektiv, protože ne všechno je o známkách, ale také je to o tom, aby se tam cítili dobře. Rodičům, aby ten stres s tím začínající zvládali. No a prarodičům, aby rádi přebírali péči a psaní úkolů za rodiče, kteří přijdou z práce unavení. Prostě ať se jim líbí, ať se jim ve škole prostě daří. Já vám děkuju a uvěřím, že se uvidíme zase brzo u dalších optimistických témat. Děkuju moc za pozvání a nashledanou. S vámi se budu těšit také na viděnou, třeba u dalších pořadů naší televize. Tak, ať se vám daří.